Dneska nám vyšlo parádní počasí. Prší moc. Měli jsme čtyři a nakonec jsme jenom já s bráchou, protože Ondra nevím proč nejel teď. A Danovi přestala nějak brzdit zadní brzda. Hej, tak třeba tady v tom to nebralo vůbec teďka. Ale chci to plyn, no. Je to dobrý trénink, si myslím. Jo. No. Blbne nám kamera. Bere to dobře. Blbne nám kamera. Takže teďka několik výjezdů ani tady toto potok nám to nenatáčelo. Tak to zkusíme teď, no. Jak jste teďka mohli vidět, tak to bere hodně. Takže to bude ještě sranda dneska. Protože hlavně... Aha. Jo, no. Protože hlavně by to natačilo ta kamera. Ježíš. Abyste toho, z toho vůbec něco měli. Pěkně. No, já mám udělaný motor na betě, takže jede jak nová, ale hlavní rozdíl, mám tu motorku skoro 4 roky nebo 3 a něco a celou dobu jsem jezdil bez starteru a pak vám řeknu, co s tím bylo. Tak jo, dvojka. No, celkem ze šikma jsem doletěl, já jsem netrefil tu dražku. Ale skočit jsem to skočil. Vypadá to, že jsme někam dojeli. Je to celkem mlha. A přijde mi, že mi moc nebrzdí přední brzda. Což se teďka moc nehodí. Tady vypadá, že to bere, nechci se zařeknout, ale tamto jsme byli před chvílou, takže to bylo extrém. Tam to nebralo vůbec. A škoda, že mi nefungovala ta kamera, ten potok byl úplně dobrý předtím. A ten věc jsem byl na potřetí z toho potoka a celkem to bylo těžké. To je škoda, no ale tady už to pojede teďka. Doufám. Já říkám, je to teďka druhý trénink, jinak jsme jezdili jenom závody. A byla to celkem bída, ale já jsem celkem šťastný z té motorky, že konečně funguje nějak. A neobvinuju Betu, Beta je super motorka, spíš jako pilot je špatný, co se týká servisu. Dáme si tam ten věc, ne? Můžem. Pěkně. Kecání bylo dost, myslím si, že můžeme jít nějak pořádně jezdit. Tak jdem na to. Toto jsem ještě nikdy nevyjel, ani za sucha. Teď je mokro a jdu to zkusit. To je nahovno stopa. Je brzda, nemůžu najít. Musím jít rovně. Tak znovu a lépe.
jsem měl strach, že jsem na to vysedeš. Já jsem měl tež strach. Tady jsem se ubíral, protože říkám ne. To byla přesně tady, když se podstupuje. Jo, jo. Říkal jsem, pošlu to tam. Ty kokos. Ty to strašně zrychlí před tím vrchem. Jo, jo. Ale jsem úplně jinak než ty, až tam, kde jsi. A z toho jsem tu rychlost, jsem měl strach, ty vole. Kámo, kdyby tady bylo taky slíz, co byl tam, jak jsi nemohl rozjet, ne. Tak to nedám. Počkej, to nejde. Still. Modu jste. Nevím. Jsem tu. To mě celkem překvapilo. Překámo. Promi. Celkem z místa, ale jo. Měl jsem strach o brachu život. Tam tak stál a jsem nějak nad tím noc nepřemýšlel. No ale rije to v zemi hrozně. To nebude gumou, to bude jezdcem. Ty to nějakým záhadným způsobem bralo. To musí nějaká udržet tu rychlost, no a počítáme nějak se to těšit. Jo, jo.
Viděl jsem. Daj mu. Znova. Já bych se potřeboval na té motorce zvrchat už daleko dřív, už u toho stromu a hnedka plyn, jenom že to mě vůbec nejde, proto to musím trénovat. Vždycky rozjedu a až pak se zvrchám. Už nervy. Teď nervy za chvilku. Ty bošo. Je to tam hnus? Velebností. Kokos. Superman. Dobré. Ty to bylo hodně dobré. Právě jsem jel tady toto celé a zjistil jsem, že jsem nenatačil. Ale Míša to natačil na mobil, takže vám toto střihnu z mobilu. A taky to najdete na našem Instagramu Valahenduro. Teď jsme si dali předsevzetí, že budeme aktivně tam dávat nějaké videa, nějaký obsah. A z toho mám radost. Moc. To se povedlo, až na to jsem nenatačil do řičky. Snad to aspoň ten mobil natočil. Ahoj! Ahoj, dobře, chci, Volku. Chci, Volku. To vypadalo jinak brutálně. Pojď? Jo, pes. A to jak má úplně dobrý zvuk. Dávaj! To je blázen.
To je blázen! Nevadí. Tak to bereme jako travers. A nebo natočíme Míšu. A pak to bereme jako travers. A škoda, jsem to nenatáčel. Taká škoda. Těsné. Ne, tu jsou šutry. Hlavně ne záda. Je to náročné. Tam mám menší plán. Tu kousek níž. Musím to vyletět. Jak to udělat? Tady. Aha. Nemám si ho na spojku moc. Přežil. Teď už si jíždíme nějakou mordičku. A Míša to chce asi vyslat tam nahoru. Zkus. A tam jsou šutry, to se mi nechce sjíždět. Pěkně. Já. Kokos. Dík. Dík.
Ale tam je ten klacek. Já vím, že ho přesně trefím. Úplně přesně ho trefím. Já trefím ten klacek, já už to vím. Docela agresivně. Tak je úkol sjet do potoku, jenomže tu jsou ty debilní šutry, které uskakujou. Takže to radši natočím. Ještě už je dole. Kdybyste si říkali, co mi tam bliká na tom displeji, tak jak jsem měl ten servis toho motoru, tak tam mám to čerpadlo pod sedlem a jak už to mělo dost znáte, tak jsem to radši odpojil, abych na to ještě nezadřel. Protože jsem slyšel nějaké zkušenosti a já jsem na tom jezdil 200 hodin, takže se to svoje obsloužilo a budu radši mít ta třetka. Jo. Zkusím jet za tebou. Já jsem se bál, je tak zamýšlel. Dorazí. Zkusím tu nějaké jumpy natočit. Ty vole, tak to bylo nebezpečné. Jako jo, skočil jsem. A na dopadu se nikdo nedíval. Dobré to bylo. Doufám, že jste si video užili.
Byla to spíš taková jako pohodovější výška, bylo to po delší době. Chtěli jsme si poradně zajezdit, tak je spíš srandustky a líbilo se nám to, doufám, že vám tež. Dejte like, odběr, koment, budeme rádi, pomůže nám to a mějte se fajn. Ahoj.